Ahojte, tady vaše oblíbená transgender mořská pana a dneska si promluvíme o filmu, na kterém jsem byla včera v kině a jak jinak, byla to Malá mořská víla. Jinak ten plakát jsem si tam vzít mohla, já ho neokradla. Takže včera 25. května vyšel v českých kinách film The Little Mermaid, neboli Malá mořská víla. Je to remake Malý mořský víly z roku 89, ale je to živej remake, je to live action a všechny postavy, co byly v tom animáku, se objevily i tady, ale byly živý. Třeba strašně jsem ocenila Uršulu jako Melissa McCountry, ta byla úžasná. Ariel, hodně kontroverzní, hlavně u nás v Česku, ale i jinde je hodně kontroverzní, neboť jí hraje herečka tmavý pleti Hailey Bailey, ale tu roli zahrála úžasně, byla to prostě Ariel, tak jak ji známe prostě povahově, i když vypadá trošku jinak, prostě tu roli zahrála úžasně. Triton, Erik byli taky skvělí a řekla bych, že obsazením se mi to fakt líbilo a prostě jsem jim to věřila. Věřila jsem to těm postavám. Uršula byla vtipná, taková namyšlená a úplně... Nechci tady moc spoilerovat, když tak se omlouvám, ale kdo viděl původní malomorskou vílu, tak si nějak ten příběh zná. Bylo tam spoustu věcí přidaných navíc v tom příběhu. Byly tam i věci, které jsem tak nějak očekávala a už jsem o nich mluvila. Sice tady trošku spolnu to, že Uršula a Triton v Malý mořský víle měly být původně sourozenci, ale nakonec se o to odpustilo. No tak teď se to do toho filmu dalo a Uršula je opravdu Tritonova sestra a Ariely teta, kterou Triton vždycky vyčerňoval jako tu nejvíc zlou čarodějnici a taky měl pravdu, ale ona se Ariel snažila přesvědčit, že je hodná tetička, že její táta je zlej, zasedlej na lidi. Dokonce tam i padne to, že lidi zabili Arieli matku, což v prvním díle tý Malý mořský víly taky napadlo, ale asi jsme to všichni tak nějak tu sešili. A pak ve třetím díle Malý mořský víly se to tam fakt objasnilo, tak tady to prostě padne. Zatím jsem v toho furt moc nespojila, protože už jsem vám říkala, že si to myslím, že tam dají ten vztah Arieli, teda Tritona a Uršuly a prostě dali ho tam. Jinak ten film byl celkově docela dlouhej. Měl přes 2 hodiny, byl to 2hodinový film, originál Malý mořský víly je kratší a vesměs to bylo skoro to samý, ale snažili se tam přidat nějaký prvky. Třeba to, že Ariel tam prostě fakt neuměla psát. V Malý mořský víle byla ta chyba, že Ariel se Uršule podepsala, ale pak Erikovi nemohla napsat, že ona je ta, co zachránila a je mořská pana. Ale v novém filmu na tuhle chybu jakoby mysleli, takže se Ariel nepodepisovala. Ariel jejich smlouvu utvrdila krví, takže si vytrhla šupinu. A další věc, co mě na tom filmu zaujala, jsou její sestry, které mají jiná jména, ale i jiný vzhled. V prvním filmu prostě bylo 7 sester a lidi se domnívali, že asi prezentují 7 moří, ale nikdy to tam nebylo zmíněno. Ale v novém filmu je tam přímo zmíněno, že je to 7 sester, které prezentují každá 1 moře a podle toho mají i odstíny pleti. Že toto prezentuje Africké moře, bude černá a tak. Prostě každý moře má svoji mořskou panu. Takže úžasně to tam takhle vysvětlili. A proto má vlastně Arieli sestra každá jinou barvu pleti a Triton musel mít asi pořádný harem. Takže to udělali takhle multirasově, celý ten film je multirasový asi. I když ten film byl dlouhý a některé písničky tam byly navíc a některé už byly takový, že už dospívejte a vraťte se k příběhu, proč tady zpívá Racek. Ale prostě já ty písničky miluju, ale nejvíc jsem si užila prostě ty původní v nový verzi. A ještě jedna věc k českému dubbingu, tak prostě angličtině ty písničky zůstaly úplně stejný, Part of Your World, Under the Sea, Kiss the Girl, ale v češtině tam vůbec není jakoby Tam toužím žít, tam je vlastně ten text úplně jinak, že vlastně se tam neuchoval ten původní, co jsme měli my na dívkách a na kazetách s Ariel, ale je tam prostě jiný ten text. Je tam něco být vám lidem blíž,
Takže prostě ten text je tam jinak, jinak. Takže jsem si v kyně nemohla zpívat písničky, které umím naspaměť, protože je jinak předabovali a přepsali, ale to chápu, to jsou asi nějaký ty práva toho studia, co to tady kdysi přeložil, takže prostě si to museli přeložit znova, dejme tomu. Arielku dabovala Natálie Grossová v českém dabingu a jo, líbilo se mi to. Líbil se mi ten hlas Ariel, šel mi k ní a užila jsem si to i v českém dabingu a všechny ty písničky jsem teda slyšela znova a bylo to chytlavý, ty scény pod mořem byly krásný, když to všechno bylo jenom CGI, ani ty vlasy, ty Ariely nebyly pravý, bylo to všechno prostě CGI, ale bylo to prostě uvěřitelný a mně se to líbilo, cítila jsem se jak malý dítě, když jsem na to koukala poprvý a prostě, i když je tahle malá mořská víla jiná, je prostě skvělá v tom, že tam prostě je všechno to, co já mám na Ariel ráda, včetně vidličky, což tam bylo skvělý, tam se objevila původní dabérka Ariel a předala Ariel vidličku. A ta si to před ní začala rvat do vlasů, že jo? Ale prostě se mi strašně líbilo, že tam obsadili Jodie Benson jako ženu prostě na trhu, která nový Ariel předá vidličku, což to pro mě strašně znamená, to je prostě gesto, který já oceňuju. A byly tam krásný prostě momenty se zvířatama, byly tam karety, bylo tam spousta ryb, byly tam meduzy, byly tam ty Uršuly murény. A stejně tak se i omylem zabila jako v tom animovaném. Stejně tam byla ta scéna na konci, jak se Uršula zvětší. A některé věci tam byly jinak trošku, ale to vám nebudu spoilerovat, protože prostě nechci vám brát ten zážitek, kdybyste šli taky do kina, protože teď to běží a já to rozhodně doporučuju, stojí to za to. A až na nějaký ty písničky, to bylo takový moc dlouhý a už já sama jsem čekala, kdy to skončí. A jak všichni víme, teda pokud jste viděli Malomorskou vílu, Uršula se změní v lidskou ženu. Změní se v dívku jménem Vanessu, která se snaží Arielem hlasem očarovat prince Erika. A tady byla taky Vanessa, ale byla tam strašně krátkou dobu. A další věc, na kterou jsem si vzpomněla, kterou jsem chtěla pochválit, je to, že tam konečně dali ten fakt, že Ariel vlastně Erika vábila svým zpěvem sirén. A proto musela čarodějnici dát svůj hlas, aby na souši neměla tu výhodu. Protože znáte ty historky, že sirény vábí námořníky, ty se do nich zblázní jenom díky hlasu, takže vlastně tohle je něco, co Ariel jako člověk mít nemohla a proto musela Uršule dát ten hlas. Tohle bylo prostě něco, co jsem vždycky jakoby věděla, co jsem říkala, vždycky jsme s někým koukali, tak já mu říkala, tohle je sice konspirační teorie, ale podle mě to tak je a prostě všechny tyhle ty konspirační teorie prostě do tohohle filmu vrazily, jsou tam a prostě to všechno dokonale sedí jak takový díly skládačky. Takže jsem z nového filmu nadšená, doporučuju vám ho, nejsem zklamaná. Některé ty písničky tam byly dlouhý, to říkám, to jediný. Ale jinak film Malá mořská víla můžu za sebe doporučit, dala bych mu tak 9,5 mořských hvězdic z 10. Tu půl hvězdičku jenom za to, že některé ty písničky tam byly takový navíc. Jenomže třeba když tam zpíval Racek, místo toho, aby tam dali delší scénu s Vanessou, tak možná za to bych jenom strhla pár čepů té hvězdici, ale jinak se mi to moc líbilo. Malá mořská víla je v kinech od 25. května a u nás ve městě se bude hrát ještě pár dnů a nevím, jak to bude jinde. A nebo se počkejte, až bude na Disney+, je to na vás, ale rozhodně stojí za zkouknutí. A pokud máte problém s tím, že Arielka tmavší barvy pleti, tak s tím nic holky neudělám. Ale jinak tomu filmu šanci rozhodně dejte. A to by bylo takové moje shrnutí, protože když jsem napsala, že jsem byla v kině, tak se mě všichni ptáte, tak tady jsem vám to řekla. A běžte do kina, užijte si Arielku, zapomeňte na to, že má jiný ostín pleti a prostě se bavte, jako když jsme byli děti. Tak se uvidíme zase příště, ale už ne asi u filmový recenze, tohle mi vůbec nejde, ani mě to nějak nebaví, já prostě jenom miluji Ariel. Tak zatím a ahoj suchozemci.